Ach jo, kde je ten Fizzy? Je! Ježiš, co to je za auto? What the fuck? Kámo, takový auto to už jsem dlouho nezažil. Co tohle je, kámo? Hej, počkej. Lidi, napište, který auto je hezčí. Tak a ještě mi tvrďte, že YouTube money vydělává. Hej, tady ti něco čumí z toho. Tady vidíš? Co to je? To je asi motor, hele. Přesuneme se na začátek videa, nebudem to protahovat. Tak dámy a pánové, máme tu další díl Učím YouTubery Parkour. Dneska si toho hosta musíme trošku tak vylovit, protože prostě víte proč. Koho tady asi tak můžeme mít? Koho? Čau! Zdravím všechny, ahoj tady. Byl jsi vyloven. Díky moc. Vítej ve videu. Čau, ahoj. Čau. Máme tu Fizzyho. Ke mně budeme dotočit kolo štěstí. Zatočíme si a zkusíme si zatočit a co ti padne, tak budeš muset splnit tady. Tak slyšíte to, dole v popisku máte odkaz na video tady s Fizzym, na jeho kanále a nebudem to protahovat, pokud by se vám video líbilo, tak dávejte lajky. Máme tady strašně velký publikum dneska, nevím vůbec proč. Vidíš, jsou v klidu, když není kamera na ně. Tak hype, pojď hype. A zase v klidu, ještě jednou hype. Kecáš, Míra je hezčí. OK, nebudeme to protahovat, jdeme na nějaký základy, pak si zkusíme přeskoky a nějaká akrobacie. Ta žíninka tady není jenom tak, že jo? Začneme tak, že si zkusíme skákat přes děti. Metr a půl od sebe. Kam si mám lehnout z tohle kolo vzadu. A já neumím počítat. To je plus minus. A proto byste měli chodit do školy, neumíte ani počítat metr a půl. Jdeme na to, to jsme tady ještě neměli. Ruka, já jsem na něj šla. To je bramora. Co? Já mám takovou otázku, prosím tě. Koho máš radši, Mínu nebo jak se jmenuje, Stáňa? Jo, koho máš radši? Bez komentáře. Nejlepší masáž, kterou si můžeš přát v tadyho masážním salonku. Užij si kotou na tomto. Dobrý, jo. Pohoda, užij si. Tak šup, šika na youtuberu pokračuje. Jo. No to jsem chtěl, to je celý. To je drahý. Co jsi to řekl? Kdo to řekl? Kurně na kop do k***y, spadal. Ruce? Nohy. Musíš se odrazit z těch paží, zapružit a zvednout kolena k hrudi. Je to tvoje. Dobrý, ne. Fizzy mu dávám takovou účele. Ježiši, já už tam viděl ty holeně, já už tam viděl. Počkej si. Co? Odviziteli, jo! Jo, ale teď bys to mohl dát bez žíněnky. Cítíš se na to? Koukni se, pojď blíž. Jo, zkusím to. Jo, ty magore. Konga zkusíme, protože ty jsi dal konga nahoru, takže bys měl zvládnout teoreticky i konga přes zeď. Produkce, žíněnku, prosím. Vy jste produkce, děkuju, produkce. Jo, tak je. Produkce je placena fotkou a autogramem. Bum, skočíš, bum, tady dolů speed step, běžíš, konga a speed step. Speed step. Jo. Pojď, rychlej do země, konga a speed step. Yes! Kámo, to je dobré. Víš, co je výhoda těchto z těch dětí okolo? Že stříhač nemusí dodávat efekt potlesku. Lidi, napište mi dolů do komentáře, jestli víte jméno mýho stříhače. A vůbec se nechce houpat, nějak se houpat. Tak sleduj. Takhle se zakloníš. A to je celý. Chytneš se tady. Ne. Zkusím se do toho natočit.
aby si představil ten pocit. To je moje babička. Je to tam, je to tam. To asi nezvládnu, ale... Dobře, naučíme tě to jiný beko. Naučíme tě beko z té zdi, jak dělal vedry. A jenom pomalu budeš připadávat ve stylu. Vidíš, kam až si sedám? Jo. Že se tady budou záda teprve. Tak. A pomaličku přepadávej. Koukej třeba doleva, doprava. Ne, rovně. No ale jako na zem. Hlavně ty nohy nech dole. No. Oni tam sami spadnou. Teď jenom záda. Jo, chápem? Pochopil jsi to už. Jo. Děláš to sám. Neboj se, nohy nech vzádu. To bylo dobrý. A teď bez toho, bez ničeho, bez žíněnky, sám. No, ne, teď už to máš. Se bojíš? Čeho se může bát? To bude tak 5 bodů za základy. No tak to cením, kámo. Jo, dobře. Lepší jak tady. Takže takhle zapřeš, aby, jo, a můžeš klidně bokem, nohy klidně tak nebo tak, ale důležité je mít prostě nohy takhle, bokem. Na 4. Jo. Obě najednou. No, pojde, ne? Jo. Musíš jakoby najednou ty nohy. Se ho, drž! Jo, mě se ho strašně bolí tady. Co, pane? Co? Nevím. Kyčle. Jo, kyčle tak. Bolí jeho kyčle, co to může znamenat? Nevím. Tak pojď. Zkus se pořádně zapřít. Tak, bolí to? Teď ne. Tak super. Zkus pustit ruce na chvilku. Hezky. Dobrý, mě kloužou boty. Pojď dolů. Hezky, špičky tam byly. Prostě běžíš, odrazíš. Tak to skoč ze štraje. Můžeš to zkusit nejdřív sem vedle. Bys to přestřelil. Ne, neučím ho vedlo. Jo. Teď bys dopadl do té mezery. Ale to se asi nepropadneš. Když dopadneš takhle, tak to v pohodě. Hej, všim si, že v tom videu moc nemluvíš? No, tak já začnu víc. Vůbec v tom videu nemluví. Já jsem z toho úplně vyplašený, tady je to moc na mě. Jo. Jako my, prej, jako my? Kolik nemáš odběratelů ani na YouTube? Ještě jednou soustřed se na no contact. Lepší jak mína. Nikdy jsem nikoho neučil výlez na zeď, na takhle úzký zdi. Se musíš rychle rozeběhnout. A tady ještě před zdi ještě zrychlit. Jak běžíš, odrazíš, jseš tady, teď se tam takhle vyškrábeš. Cože? Co? Bez lopatky? A bez kolen? Musím mu dát 10. To je profit, to je druhý vedry, možná první. Parakotou tady v tom hovně mi dáš a jdeš přes rameno, takhle. Takže si ho zkusíš třeba tady na ty žíněnce. Správně, to byl tu vendr? Jo. Dobrý. My se rozeběhneme a skočíme přes to. Tak, tak. A ty ruce tam nenechávej tak dlouho. Já to nedám. Jo, to jsem nečekal, tohle to. Takže jdeš v aut. Co říkal on? Tak, běžíš. Že se lidi prej vloupe do... Jo? Bacha na zeď. A tam je Beagle Smash? Jo. No! Ne, tady všechno nejlepší k narozeninám. To je od fanoušků tady. To je dort, jo? Jo, jako, počkej. To je Krkův dort. Počkej. Já jsem se fakt snažil, jako. Tak. Ještě nějaký enjoy the moment tričko a bude to ideální. Není nad to mít fanoušky takhle hodný. Ne, nebylo? Ty tam dáváš takhle palec tam dáváš? Nevím. Abych věřil, že to nebyla náhoda. Jo. Máme to a jdeme další flow. Takže první věc, co je, tak poběžíš, dáš kongo přes kytku, běžíš dál.
na hovku. Takhle jste, kamera. Řekneš, že je nejlepší lovec televizí. Skočíš, bum, spíčte, běžíš, hodíš tady trn, hop, běžíš. To je celý. Honka, co nejrychleji. Dobře, běž dál. Wow, epický. Dobře. Tohle cení tady opatrně. Ruka. Dobrý, v pohodě, běžíš dál. Tuhle trn. Yes. Ty vole, to je tak nebezpečný, až se mi z toho potí koule. Vole, jsem jako číča, takhle po čtyřech, koukej, vidíš to? Teď se chytneš, tady se v klidu uvolníš, balans, teď seš tady, a buď můžeš skočit rovnou nahoru, což je nebezpečný, anebo do toho vzporu, což je takhle. Jo. Což umíš. Já na to nevylezu. Vejš ruku dej, jo. Už tam byl? Vejš ruce. Přitáhni se těma rukama. No. A tady v klidu hlavně, nespěchej. Se bojíš, co? Těžký, viď? Je to těžký. Takovou techniku jsem ještě nezažil. Ty krávo, dobře. Tohle bylo hustý. Já jsem žádnýho youtubera ani youtuberku takhle nepsychoval. A jako mě to ani tolik nepřijde, ale ten balanc byl těžký. No ten balanc je na tom nejvíc hnusný. Musíme se naučit balanc na něčem nižším, viď? Když takhle vyskočíš a přes tu patu došlo to, takhle. Jo? Jsem ti to říkal. Pojď. Můžete mi prozradit? No. Je to soukromý pozemek. Jaj. Umíte číst? Vstup na vlastní nebezpečí. Ne, tamhle je soukromý pozemek. A tam je napsaný na cedule vstup na vlastní nebezpečí. Je to soukromý pozemek. My jsme si to zakoupili, tohleto družstvo tady. Takže jste tady byli poprvé a naposledy. My jsme tu... Od roku 2008 sem chodíme skákat parkour. Takže tu nejsme poprvé. No jenom, že my to teď máme od jara, jo? Jo. Takže prostě, tamhle to máte napsané taky na vlastní nebezpečí, že je to naše. Jo, tak... A zákaz vstupu tam ale není. Jaký zákaz vstupu, sakra? Soukromý pozemek je soukromý pozemek, ne? A dovolíte nám tady bejt chvilku ještě? My pak odejdem. Za jedno. V těch barákách jsou starý lidi. Dělali jste velký bordel. A dlouho jsem to tleskání ječil. No. Ne, a opravdu. Pochopte to. Tady jsou lidi přes 80 let. Tak my půjdeme jinam. No. Není to veřejný, že ještě tady. Dobře. Tak děkujeme. Pár lidí. Děkujeme za to, že jste nás takhle hezky vyhodila. Nevyhodila. No, jako by upozornila nás. Děkujeme, tak mi jde. Cože, ukaž to. Tohle mi udělal tady. Ne, to ne, to ona. Teď to udělala, já jsem ji viděl. Co to je? Já nevím. Spok, umíš skoka? Jak se to dělá? Spok. Já nevím. Proč to děláš? Já nevím. Tak hej, tu žiněnku nám tady můžeš klidně nechat. Vicky zbije, hej. Zbije. Odsaď, precis, skok s nožmo tam na to. Jo, nějak do toho, zkus to napálit. Bum! Co? Wow. Ty kráso! Dobře. A když to je daleko. Préco. Sem máš. Vždycky. Bum! Bum! Jo. Tady jakoby dopadneš na bobě a teď se jakoby rozeběhnout z jední a skočit tam na to. Skoro. V pohodě, dobrý. Protože jsi mladý parkourista, ty ještě neznáš, když to uděláš tisíckrát při tréninku, tak už to v pohodě není.
Hele, ale tady, pojď sem blíž a koukni se, jak je to tady těžký. Musíš odrazit z jedné nohy a dopadnout sem na druhou. Těžký, víš? Mm. Tak to můžeš vymyslet tam přes růžek. Mm-hmm. Tak jdeme na to. Hotov! Co to kolero tady? Dej si 10. 10 si dej. Žádný kolero mých videích nechci vidět. Ani v parkouru. Díky. Díky. Dobrý, jako zvládnu to, tam nebyl úplně kong, byl to takový two hander kong, tamhle ten roll si měl dát hned po dopadu, jak měl dopad, hned kam si měl, ale jinak v pohodě, dobrá práce, to nebo robí. Akrobace je před náma a doufám, že ti to půjde i v akrobaci, protože zatím celý video překvapuješ i tím, že neumíš mluvit. Ale já umím, ale... Je to moje video, tak se stydíš. Nebo fakt nevím, co ti hrabe. Na to úplně je takovej profi kotůlek. Upa! Takhle nádherný aspoň. Yes. Plus minus. Tak já plus. Bylo to zlý. A zkus, jakmile ucítíš ruce na žíněnce, tak se nadzvednou. A až teď. Jako dobrý to bylo, dobrý. Kdy jsi naposledy sportoval? No to už, to budou nějaký roky už. Kolik? 17 let? Ne. Tak 3, no 4 možná. Jo. Hm. Ale jsi dobrý, kámo. Napište do komentáře, že Fizi je dobrý na to, že 2-3 roky neskákal vůbec nic, nebo netrénoval parkour nebo jiný věci. Parkour nikdy. Ale parkour je pohyb. To když jsi šel běhat do přírody a přeskočil si divoký prase, tak děláš parkour. No, to úplně nedělám. Chviličku bejt ve stojce a přepadnout do mostu. Takže jsi takhle ve stojce chvilku a pak takhle přepadneš. Jo? Pojď udělej ten most ještě jednou, ten most je docela dobrý. Jo? Super, to dáš. Klidu. Yes! Ale bolí to jak čert, viď? To jsou ty lidi, co jsou zkrácený, no. Hezky! Nice. A tady je aspoň vidět ta snaha, tady to není takový to u nás v hůru se to dělá jinak, nebo takový to já bych si zlomil nechtíčky. Ne, nic takového jsem neslyšel dneska a to se mi líbí. Protože nemluvím. Protože nemluvím, on drží hubu a krok. Dobrý, půjdeme teď hvězdu. Ahoj! Chceš ještě něco zkusit? No, a já taky. Postavíš se takhle, napřed loktí, jo? A vyšvihneš se do stojky, takhle. Jo? Jo. A je to lehčí než normální stojka. Nemůžu. Jo, pojď, vyšvihni hodně. Ty nohy hoď za sebe víc. Dobrý. Síla, docela. Motá se mi hlava. Tak sleduj. Dobrý takhle, jo? Jo. Jo, v pohodě, ale je to takový divný pocit, ale doporučuju. A jo, nechci zabít. Jak ho můžeš zabít? Maximálně ho můžeš uškrtit. To si zkus. Sedni si, lehni si. Ty vole, teď ležím. Ty vole! Já ho zničím. Tak chce někdo... Já. Tak díky za spolupráci, ne. Vyměníme tě radši. A proč? Jo, vyměníme tě. On se tě bojí. Takhle. Já si to jo, cítím. Jo. Pojď. Pohodě. Pohodě, to je dobrý pojď, to jsou znovu hej, kámo. Tak asi chytneš sem. Hop. Ty kráso. Jak se máš tam nahoře? Pohodě. Hlavně nepokrčuj lokty, protože pak padáš na hlavu. Jo. Ty vole, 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 já jsem v pohodě, mě to fakt nevím. Dobře, tak děkujeme, vypadněte, díky. Já vypadněte, aplauz. Já neumím být moc slušnej. Dobrý, to se střihne. Pojď se tady celou dobu. Já
další. Hej, dokud nepřijelo to druhý auto, tak pojď rychle. Ne, ale já ho zadržím. Ruce dej sem na začátek žiněnky. Jo. Oh, co ještě raš, vych, kdybych se z toho podíval. Ruce tady, koukáš mezi ruce. A takhle, jo? Tak pojď. Dobře, máš dobrou hvězdu. Cože, tak teď bez toho, bez žiněnky. Přemet dopředu je vlastně hvězda. Akorát nejdeš bokem, ale rovně, přes záda. Dobře! Víč, ale skoro. Já jsem ho otočil sám, takže... Jo, to bylo ono. To bylo ono! Jo. Proč tady jezdí auta? Jsme na silnici a jezdí auta? Ale jako jo. To byl teda švih, že bych se z toho... Otázka. Jo. Jo, už to necháme bej. Tak na co tady čekáte, pane? Na hodnocení. Na verdikt soudce si chtěl říct. Tady je naše odborná porota. Takhle? Ať tady dřev na jedný noze. Na tom YouTube se najde všechno. Co ty tady, ty nejsi švízy, vypal. Co si tě splet, sorry, nevím, jak to může. Pojď dřev na jedný noze. Já bude. A teď Jagr druhá noha. Ale jeden druhý nás to umí. Ten já hodnotím základy, to znamená kliky, dřepy, balans. Balans, z toho nás vyhodili a už jsme se nevrátili zpátky ho zkusit. Jaj, to nevadí. To nevadí, prej. Děti si zvládnou balancovat po čtyřech po té dětské houpačce, takže si jako myslím, kočka. Že jako kočka, takže cat balance si zvládnou dobře. Ale ze základu bych ti reálně mohl dát. Dobře, abych ti dal desítku, tak potřebuji od tebe zvládneš dát klik, chytnout se toho. Pojď fyzik. Pojď. A jo. Ještě jednou. A je mě uklouzlý nohy. To nevadí, nech je tam. Nice. Suvenýr z každého natáčení parkouru je hovno tady, z toho spotu hovno, z tohohle spotu. Já mám poličky a tam mám různý hovínka. Podle toho, kde jsem všude natáčel. Chápu. Můžeš vystavit? Základy za 10. Aplauz. Jo, díky. Respekt. Přeskoky zvládnou na začátku konga, pak si zvládnou i deše, to málo z youtuberů venku skočilo deše přes takhle vysokou zeď, takže respekt kamarády, 10 bodů, nebudu to komentovat dál. Zvládnu si to beko, co dělal vedry, pak to bude akrobace, teď se blížíme k akrobaci. Přeme dopředu si nezvlád, ale s pomocí, ano, něco jako vaďák. Zvládnu si ale hvězdu, kotou dopředu. Stojku do mostu si zvládnu, takže jako big respect. Každopádně, tady je to hodně těžký hodnotit. Já ti dám ještě poslední věc a to bude makako do... A podle toho, jak zvládneš makako do hovnatý žiněnky, tak se rozhodneme, jestli ti dám 9 bodů nebo 8. Tak bez žiněnky, kašli na žiněnku, to by to rozptiluje akorát. Yes! To je správný makako. Jo. Jenom jsi u toho trošku takhle, nejsiš tam prohlej, ale je to lepší než drátem do voka. 10 bodů. Co chcete? 10! Ne, tak 9! Tak dáme fajty a ten, kdo vyhraje, tak... Když vyhraju, má 10, když prohraju, má 9. Má 9? Ne, 10. Když se zadá beko, si on nedal přeme dopředu. No, tak to dá ještě jednou. Jo, on si to dáš. Dáme mu sem žiněnku. Bez žiněnky. Bez žiněnkou. Jste na ty youtubery moc měkký. Ale ty jsi moc tvrdej. Ne, rozhod si, že nechce. On sám řekl, že nechce. Oh, krásu ten kotník. Věřím ti, nedá ho. Věřím ti. Zruším ti odběr. Jo, to bylo. To nebyl, ty to není ani přemek. Mně je to jedno, že dal, teď je dobré, no dobře je. Tykám, mě to gratuluju. Mě to jako jedno, že dal. Díky, to jsem fakt nechytal. Jak jsi ten tady myslel? No, co jsem si myslel, jsem nejvidej tady. Že bude mít 9 bodů. Jo, to jsem si sakra myslel. A bude mít 10. Nebude, to by měl 30 bodů. On mě vůbec nemusel uplácet na to, aby dal tolik bodů. Ale víte, že ta tabulka je celá skorumpovaná. Jako Andrej Babiš.
Dobře, a kdo hlasuje pro 10 bodů, že mu mám dát za aprobaci? Jdeme 10. 10! 10! Prosím! 10! Ty taky? No tak dobře, tak 10 bodů. Já tomu fakt nevěřím, ale Fizi dneska získává 30 bodů z skákal venku, neskákal v trampolínovým centru, už dneska dávno nemusíš. Fizi Moon na kanál, budeme teď točit taky video dole, už bude mít odkaz se stříhanýho videa, tak si tam běžte mrknout, pozdravujte mámu, pište do komentáře, jaký další skvělý youtubery chcete v téhle sérii a doufám, že těchto dílů natočím aspoň 100, to by bylo fajn. Sice mi z toho hrábne, ale to by bylo hustý, 100 youtuberů naučit parkour. Dobře, lajkujte video 106 a mějte se, ahoj, ahoj, ahoj.